Ahoj, já jsem Katy z blogu Mama Life a dneska jsme se s dětma vydali otestovat království železnic na pražském Smíchově. My jsme tady už po několikátý, takže můžu pozorovat i ten progres. Musím říct, že se tady na tom neustále pracuje. Děti jsme nemohli dostat od volantu v autobusu, zkoušeli řídit i historický model vlaku. Pak je tady samozřejmě obrovská expozice modely nádraží po celé republice, všechny kraje. Opravdu do nejmenších detailů jsou tam vymodelovaní lidi, zvířata. Děti to můžou sami ovládat pomocí interaktivních tlačítek, takže můžou sledovat rvačku a probudit halloweenskou zombie a tak. Měli jsme tady s sebou i kočárek, vůbec to není žádný problém, mezi patrama funguje výtah. Co bych doporučila, vemte si sebou nějakou sváču pro děti a vodu. A velkou novinkou je možnost vyfotit se tady na památku, kdy si zvolíte svoje pozadí, nějaký vlak, nádraží a podobně, a buď si fotku necháte poslat na mail, a nebo si ji tady můžete i vytisknout. A pokud máte rádi kino, tak tady můžete si sednout do kina, který vlastně vypadá jako vlak. A pokud už budou mít děti vláčku až nad hlavu, tak je můžete vypustit do místní herničky, kde jsou skluzavky a je tam balónkový bazének, kde tam můžete třeba tuhletu jízdu završit. A děkujeme moc za sledování. Kanál s Levomatou můžete sledovat tady, anebo pod videem tady. Teď se ještě podívejte na tohle super video a jestli chcete zažít něco podobného, tak klikněte sem. A já už se s vámi loučím, protože mi jede vlak, tak ahoj.